já vás vítám u dalšího videa, tentokrát to bude video bez obsahu a je to neuvěřitelný, ale já už mám zase úplně plný ten koš za jeden jediný měsíc, takže se na to nějak vrhnu, uvidím, co stihnu, nechci to úplně asi se dostat až na dno toho koše, protože by to bylo mega dlouhý, asi to rozdělím zase do více částí, aspoň to budete mít tohle video častěji a někteří ho fakt milujou, takže snad budou mít radost. Vrhnu se na to, začnu odličovacíma obrouskama, tady ty jsou od Balej, byly z limitované edice, byla tam k tomu i ta krabička na ně. Tohle to byla růžová orchidej, ty obrousky jako krásně voněly, ale byly na mě docela suchý a s voděodolnou řasenkou si vůbec neporadily. Doporučovat vám to nebudu, byla to limitovaná edice, už se to nedá sehnat. Jako další tady mám pak odličovací ubrousky od Douglasu a vím, že jsou strašně, strašně chválený. Já jsem je kupovala už někdy loni v září za 69 korun, teď snad už stojí 79. Vypadají teda takhle, mají tady to zavírání, takže vám jen tak nevyschnou, ale jako opravdu nechápu, co na nich všichni mají, protože tyhle ty ubrousky mi přišly stejně jako ty baleácký. Prostě suchý, neodlíčily, zůstával mi na obličeji make-up i voděodolná řasenka. Prostě za mě fakt palec dolů a už bych si je znova nekoupila. Já jsem psala i recenzi na blogu a porovnávala jsem je tam s ubrouskama, který jsem koupila u Vietnamců a hodím vám odkaz dolů na tu recenzi, tak se když tak na to podívejte, koho by to zajímalo, a za mě teda rozhodně ne. No a pak tady mám ještě tady tyhle ty odličovací ubrousky, tohle je teda spíš jako vlhčený toaletní papír a já to nosím běžně v kabelce a otírám si s tím ruce a pak teprve používám ten antibakteriální gel, takže už to vidíte u mě po několikátý, koupíte to v Rossmannu, stojí to asi 25 korun a je tam, ne, tak tohle nestojí 25, tohle stojí asi 14 korun a je tam 25 kusů a jsou fakt super. No a pak klasicky odličovací tamponky, tyhle bavlněný Ebeline, jsou z DMK, 40 kusů za 22 korun a jsou snad v každém mým bez obsahu videa, takže už se o nich nebudu rozkecávat, jsou fakt super. Tak, vrhneme se na další věci, na pečující kosmetiku a ano, jenom na pečující dekorativní nemám. A první, co tady mám, je tady tenhle ten stomatologický gel na bělení zubů, který jsem koupila v sadě po dvou v Rossmannu, už je to díl, stálo to asi 700 korun. Teď už se to neprodává, protože to obsahovalo moc kysličníku nebo peroxidu nebo něco takového. No prostě ty látky, co vám zesvětluje zuby. A nějak to neprošlo, takže udělali novou verzi, která je totálně na prd. Já mám tady ještě tuhletu starou, ale dopotřebovala jsem jedno to balení a chtěla jsem si načít druhý a ono se to tak jako, i když to má jako datum spotřeby až za rok, tak se to tak nějak jako podivně jako nafouklo a už to vůbec není takový ten tuší gel, ale je to fakt jako voda, takže rozhodně si to na zuby dávat nebudu, protože se bojím, co by mi to udělalo. Navíc to i tak jako divně jako už zapáchá, takže fuj, no, doporučovat vám to nebudu. Jinak to bylo dobrý, fakt to fungovalo, ty zuby to trošku zesvětlalo, ale jelikož už se to neprodává, tak vám to nedoporučím, spíš se podívejte po těch páskách Crest, jak to teď všichni recenzujou, dostali to všichni k zrecenzování, takže určitě najdete spoustu videí a spoustu recenzí. Tak, vrhneme se dál, ještě zůstanu na chvilku u zubů. Dopotřebovala jsem tady tyhle ty mezizubní nítě, to je taková blbůstka, možná by to zajímalo nějaký jako maminky nebo ty, co mají mladší sourozence a nechtějí si čistit klasickou nití, tak tyhle ty mají takhle jako veselý zvířátka, tohle zrovna nějaký červ, ale byl tam i slon a zebra a další a já teda nevím, kolik to stojí, protože já jsem to dostala od svého zubaře jako dáreček, abych si jako taky čistila mezi zubama. No a je tam 16 kusů a seženete to v DMku, ale myslím si, že podobnou věc seženete i v Rossmannu a je to takový jako docela vtipný, no. Tak, pak tu mám do potřebovanou měsíčkovou mast s peruánským balzámem. Já jsem vám ji ukazovala už v tagu barvy duhy. Je to skvělá mastička na otlaky, jizvy, mozoly, zhrublou pokožku a na unavený nohy a já si s tím mazala buď nějaký ty bebíčka tady po obličeji, anebo jsem si s tím mazala i jizvu a ty jizvy se buď úplně ztratily, anebo zesvětlaly, takže jsou mnohem, mnohem lepší. A docela hezky to voní, doporučuje to někdo i na celulitídu, ale
Mě to s tím nebavilo mazat, takže nevím, jestli to má vůbec nějaký účinky. Vyrábí to doktor Popov, asi ženete to cca za 65 korun v jakýkoliv lékárně anebo v takových těch obchůdkách, kde mají sypaný čaje a podobné tyhle ty věcičky. Další krém, který tady mám, je od Avonu, tenhle ten kakaovej. Myslím, že to bylo tak před 4 měsícema uvedený jako novinka. Strašně mě to nadchlo, krásně to vonilo, stálo to 200 ml kolem 59 korun a jako opravdu nádherně to voní, ale co mám teda jako za problém, že já to na sebe namažu a ono mi to udělá takový jakoby film na té pokožce, který mi stuhne a už se s tím nic dál neděje. Prostě jak kdyby po mně ty vole přefrčel slimák a nechal mi tam tu svoji cestičku a prostě hnus, humpl a ráno, když prostě vstanu, tak se to ze mě prostě jako drolí a no už si to znova nekoupím. Zklamalo mě to a fakt už ne a už přemýšlím, že už si ani nebudu kupovat další tyhle ty krémy od Avonu, protože mám pocit, že poslední 3 z Avonu krémy mě takhle tímhletím způsobem zklamaly, takže už znova prostě ne a zůstanu u svého osvědčeného mazacího rituálu. Já nevím, teď tam mám rozdělaný od Wellness a Beauty ty másla, pak tam mám od Sienu z Lidlu ten krém, ten je taky docela dobrý, ale tohle za mě opravdu ne. Další krém, který tady mám dopotřebovaný je od Žáji, než se zase vymáčknu s kokosem, ano, už jsem to jednou měla, oni tady píšou, že to je kokosové tělové máslo, ale není to to máslo v tom tuhým stavu, je to takový něco mezi krémem a tím máslem, takový trošku tuší krém. Hezky to vonělo, ale není to klasická vůně toho kokosu, jak jste zvyklí třeba od Balay, tohle to je spíš jako takový slabší, ale je to příjemný, vydrží to docela dlouho na té pokožce, tak 5-6 hodin jsem to za sebe určitě cítila. Strašně rychle to ubejvá a vůbec netuším, kolik to stojí. Já jsem to kupovala v akci 1+1 už někdy před rokem tuším a stálo to, myslím, asi 110 korun nebo 90 korun tak nějak, ale na adrese růžová10.cz si můžete tyhle ty produkty prohlídnout, já vám to nalinkuju dolů a za mě jako dobrý, ale nepojedu do Prahy, abych si to jako koupila, to je za mě zbytečný. Další věcí spotřebovanou je tady ten gel do sprchy odličovací od Lirene, já jsem ho koupila na e-shopu babybaby.cz. Je skvělej, už jsem vám ho jednou ukazovala, mám pocit, že tu pleť mám po něm krásně hladkou, vyčištěnou a takovou hydratovanou, ale je toho 150 ml a stojí to 79 korun, ale když si to objednáte, tak ještě platíte poštovní, což už je docela takový jako, že se to nevyplatí, pokud toho neberete víc, takže dá se to sehnat občas na výprodejích Essence, kdo jezdíte do Prahy, takže tam bych si to možná znova koupila, ale z toho e-shopu už to znova objednávat nebudu, to je zbytečně jako za to poštovní dám úplně stejně, jako kdybych si koupila 2 tyhle ty balení, takže pro mě nevýhodný, ale jinak to je opravdu skvělý a lituju, že se to nedá sehnat normálně v drogerii, i když od téhle značky nějaký produkty se sehnat v drogerii dají. No, pokud to někde uvidíte, tak to napište dolů do infoboxu, třeba jenom naše drogerie to prostě nemá. Jako další tady mám od Avonu tenhle ten dvoufázový odličovač. A já jsem si ho koupila na základě toho, že ho ukázovala Péťa Kopolovičová a ona má Avon docela ráda. Takže jsem jí důvěřovala, když psala, že je dobrý. On takhle, on je dobrý, ale mě se někdy dostal do očí a hrozně jako, ne že by pálil, ale bylo to nepříjemný, asi jako když si dáte omylem nějaký krém do oka, třeba Framicoin, pokud jste někdy měli nemocný oko a mazali jste si to Framicoin, tak víte, že se vám to tam jako rozblencalo a tak jako rozmlženě jste viděli. Tak přesně tohle mi dělal tenhle ten odličovač, když jsem si ho zanesla do očí. Je strašně mastný, takže se dá použít opravdu jenom na to oční okolí, na pleť bych ho vůbec nedávala, zvlášť pokud máte mastnou pleť, pokud trpíte akné, to bych vůbec neskoušela. Každopádně jeho 200 ml tuším, že mě vyšel asi na 79 korun a ano, byl skvělej, ale mám zase i jiný oblíbený odličovač, který teď testuju, zkouším a ještě jich mám spoustu v záloze, takže si ho znova zatím objednávat nebudu. Ale pokud se rozhodnete pro nějaký odličovač s Avonu, tak určitě vyzkoušejte tady ten a vykašlete se úplně na takovou tu malinkou
lahvičku s černým uzávěrem, protože to je fakt neštěstí. Tohleto je daleko lepší a nepálí to aspoň v očích, akorát máte takový rozmlžený vidění pak. Takže takhle. Další věc z Avonu je tady. Tohle to byl spray, takže si představte tady nahoře tu stříčku, já už jsem ji předala někam jinam, protože mám další spray a tam ta stříčka byla rozbitá. Takže to byla tady ta vůně Incandescence, je to taková pivoňková vůně, jinak se to prodává v takovým žlutým kulatým obalu. Já tuhle tu vůni mám strašně ráda, takže pokud jste na květinový vůni a máte k tomu přístup, tak to můžete vyzkoušet. Pokud květinový vůni nemáte rádi, tak na to úplně zapomeňte. A ten spray se 100 ml dá sehnat za 39 až 79 korun. Vrhneme se dál a teď už asi budu jenom... Ne, ještě tady mám jednu od Avonu věc. Mám tady tenhle ten... Co pak to je? Tady to najdu. Sprchový gel s granátovým jablkem a mangem. Já už jsem vám to ukazovala určitě v nějakých nákupech. Hezky to vonělo. Strašně rychle to obejvalo, ale bohužel to skoro vůbec nepěnilo. Takže za mě trošičku zklamání. Bylo toho 200 ml a bylo to v sadě ještě s tělovým máslem a s body sprayem a celková cena za tu sadu byla 139 korun. Samostatně to stojí od 59 do 90 korun a znova už si to asi nekoupím tím, že to vůbec nepěnilo, ale spíš to bylo takový jako šmrdlání jako vodou, tak mě to docela zklamalo a znova už si to teda nekoupím. No a teď teda už čistě jenom drogérkový věci, mám tady tenhle ten šampon od Timotej, tohleto je extrakt z ze zeleného čaje, ano, vymáčkli jsme se, nemá žádný parabeny, nemá žádný silikony a musím říct, že je docela dobrý, docela patří mezi ty šampony, kterými prodlouží ten interval toho mytí. Hezky voní, bylo ho 400 ml a kupovala jsem ho v nějaký akci asi za 89 korun a Timotej má docela širokou řadu, takže si vyberete na barvený vlasy, na roztřepený a já nevím, na jaký ještě já suchý. Takže zkuste se na to podívat, protože tato kosmetika nebo tato značka si myslím, že za pozornost určitě stojí. Jako další tady mám pak tenhle ten 3-minutový zázrak od Osí. Konkrétně je tohleto s výtažkem z australského eukalyptu a avokádovým olejem. A ačkoliv na to většina jako nadává, že to není zas takový zázrak, tak já musím souhlasit, že to není zas takový zázrak, ale na moje roztřepený konečky to docela pomáhá. Já mám dílky suchý, kdežto u kořínku se mastím. Takže tohle to mi docela pomohlo, ale furt to není takový, že ta maska od Macadamie je daleko lepší. Nicméně Macadamie je 500 ml a stojí asi 800, tady toho je 250 ml a seženete to asi za 140 korun, takže je to taková levnější alternativa, ale jako jo, není to špatný, pokud to bude v nějaký jako akci, tak si to možná znova koupím a jinak co se týká balení, tak tady to má ze spodu jen takovou jakoby dírku, kterou to prostě hned vytejká. Většina na to nadává, já tohleto balení oceňuju, protože mnohdy se mi stane, že mám nějaký otvírání, který prostě ne a ne. Takže si to do toho budu přelejvat, už jsem si to vymila a mám to připravený, že si do toho přeleju nějaký šampony, kterými z toho prostě nejdou otvírat normálně, to víčko. Tohleto je mnohem lepší, nikde nic nešroubujete, jde to skvěle odvírat, jenom to vemete, vymáčknete a navíc to z toho ani jako neteče a nebála by jsem se s tím na rozdíl od ostatních ani cestovat prostě. Tomuhle obalu já prostě věřím a za mě je to skvělý. Další věcí, kterou tady mám, je tady ta Himalája kakaový máslo, který jsem dostala od Léni. Krásně to vonilo, hydratovalo to a vůbec netuším, jestli se to ještě prodává, nebo jestli to nestahovali náhodou z prodeje, jinak se to dá sehnat v Rossmannu, je toho 200 ml a stojí to 50 až 100 korun, já vůbec nevím, jak se pohybují ty ceny, protože tam je většině nějaká akce a když je to v akci, tak já si pamatuju jenom tu cenu z té akce a pak jsem překvapená, kolik to stojí, když to v akci není. Ale můžu to doporučit, bylo to fajn.
No a pak tady mám ještě tady ten sprchový gel od Balej, tenhle je s nektarinkou a s kokosem, hezky to vonilo, ale na rozdíl od jiných skoro vůbec nepěnil, což bylo pro mě docela trošičku zklamání. Není to limitovaná edice, dá se to sehnat běžně, zase ukazuju vám to snad v každém bez obsahu videa, je toho 300 ml, stojí to kolem 32 korun a je to fajn, ale tady tu verzi bych vám zrovna nedoporučila. Pak tu mám od Balej ještě tady ten kondicionér na vlasy, tenhle ten je s grapefruitem, je to grapefruit, tady odlepím. Je to s grapefruitem a ne, je to s extraktem z pomeranče a s moringou, přiznám se, že vůbec nevím, co je moringa, jsou tady jenom nějaký kvítečky. Je to nabarvený vlasy. A zase je to dobrý kondicionér, doporučuji ho vždycky. Ještě jsem nenarazila snad na špatný kondicionér od Balej, ale nejradši mám prostě ten fialový, který je s fíkama a s perlama. Tak ten mám hodně ráda a jinak zase s kolem 32 korun a seženete v DM. A poslední věc od Balej je tady ten tělový krém poslední, co tady od Balej mám, je tenhle tělový krém od, ano, to bylo zase velmi inteligentní. Je tady ta limitovaná edice od Balej, tohle je Mango Mambo, byla to letošní letní limitka. Bylo toho 200 ml, stálo to asi 32 korun, možná 42, já přesně nevím, kolik ty krémy stojí, možná stál i 50, no já nevím, vy určitě víte, protože všichni do DMka chodíte a všichni na Balej ujíždíte stejně jako já, takže určitě víte, hezky to vonilo. A na léto dobrý, no, ale ta hydratace by mohla být ještě větší, takže jsem se vždycky musela jako ve sprše jako umejt, použít to tělový mlíko do sprchy od Nivea a pak se natřít tímhle, abych byla spokojená, aby mě nikde nic netáhlo a všechno bylo tak, jak má. Jestli to někde seženete, tak si to kupte, je to dobrý. No a předposlední, ještě tady mám dvě věci, tak to dotáhnem. Ještě tady mám jeden sprchový gel, tenhle je od Palmolive s třešní, ano, je to třešeň. Kupovala jsem to někdy před Vánocema v nějaký akci, stálo to asi 22 korun, což je fajn, hezky to vonilo, krásně to pinilo, ale strašně rychle to ubývalo. A to bude asi tím, že mě to tak strašně bavilo, že jsem si tam kydala do té ruky v té sprše zbytečně moc toho přípravku, ale mám pocit, že se to pořád ještě dá sehnat, že to nebyla žádná limitka, takže určitě se na to taky podívejte. A pak tu mám jeden doplácený balzám na rty od Essence z limitovaný edice Me and My Ice Cream. Byl to takovýhle ten, nevím, jestli to bude vidět, takový fialovo-žlutý balzámek, stál asi 79 korun v plný palbě. No, jako 79 korun za balzám, jako za jak který, jo, jako já za ty balzámy nerada utrácím, ale prostě jsem nějak neodolala, že jo, bylo to fialový, takže jsem si to prostě musela koupit, ale postupem času jsem si zvykla, jo, ale ze začátku to hrozně jako divně smrdilo. No, sehnat už se to asi nedá, takže vám to doporučovat a nebudu, ale zase jako taková hitparáda to stejně jako nebyla. No a je to neuvěřitelný, jsem na dně toho koše, což je překvapení, a našla jsem tady ještě jednu věc Avonu, což je tady ten kakaový krém na ruce, což patřilo tady k tomu kelímku. A musím říct, že tady ten krém na ruce mi přijde složením daleko lepší než tady ten. Tohle to dělá takový ten hlemíždí sliz na vás a tady to nedělá vůbec nic, tohle se krásně vpije a ty ruce jsou opravdu hydratovaný a nejsou takový suchý a když mám suchý ruce, tak mám tendenci si pak jako začít jako ohlodávat nechty a volizovat foj prase. No, takže tohle bych vám doporučila, tohle ne, takže všem je to jasný, co s tím máte dělat. No a já jsem úplně na dně toho koše a já bych to jako otočila, ale můj kocour, koukám, tady udělal takovou neplechu, že tady vyhrabal. Já tady mám totiž vedle toho koše položený žrádlo pro křečky a on mi tam nahrabal to žrádlo pro ty křečky, takže to nebudu obracet, abych to tady nevysypala. No a tohle to bude teda pro dnešní video úplně všechno, má to 20 minut. Já doufám, že miláčkové nebo ty lidi, kteří milujou spotřebováno, si přišli na svý. Doufám, že jste pochytili, co jsem vám zase chtěla sdělit, protože jsem přišla právě z práce a za chvíli musím zase odejít.
Takže tak jako narychlo, světlo docela přálo, takže doufám, že moje drbolení zase všichni stihli a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!